Čau lidi, já vás zdravím u téhle prezentace mapy Maple Farm. Irská mapa by to měla být. Tak, podíváme se na to blíže. Podobná farma je Cansden Farm, taktéž z britských ostrovů. Tady je nějaký sklad. Tady se budou dát opravovat auta neboli upravovat. Tady je obchod a podíváme se na to takhle. Nacházíme se tady. Takhle si to vzdálíme troše. Takže tady je obchod. Tady budete mít pumpu. Cukrovar je tady poblíž. No a pak obchodné místa, drtič v sutě, teplárna na biomasu, kopa mrví, tady to je nic takové zajímavé, továrna na obiloviny, co máme tady, obchodník se zvířaty, obchod, kde můžete prodávat produkty, takže těch míst je tady dost už předem udělaných, přátelná. Tady v tomhle rohu zpracování hroznu. Takže to je tam, soumil, takže pila. Co máme zde? Bakery, to bude pekárna. Maple Exports. Taktéž asi nějaké. Co tam bude? Musím se podívat. A to je nějaký prodejný bod. Nějaká restika, nebo co to bude? Ha. Ale jako zajímavá architektura. Podíváme se na to blíže. Zakoupím autíčko a prohlédneme si tu mapu. I když těch políček, jak vidíte, je spousta takových malých. Takže podíváme se i na ceny těch pozemků. Jsou na oleje. Krejčí je zde. Takže už máte tady. Předem dané tyhle místa. Tahle, to je na cukr obchod, tesařství, mlékárna. A tady jsme to už asi viděli, jo. No, ale co je zde? Bioplinka ještě, jo, jo, jo. A podíváme se na ceny těch pozemků. Tak vidíte, tady jsou takové menší políčka, takže si můžete vybrat třeba tenhle 12 tisíc, pokud začínáte s 500 tisíc, jak jsem já začal. Dá se tady začít a z těch políček je spousta. Kolik jich je? 128. Dobře vidím, 128 by jich mělo být, ale takových menších, takže postupně, když si to pokoupíte, tak na co se už zaměříte, samozřejmě závisí na vás. OK, no. Tak víte co? Podíváme se takhle. Koupíme to autíčko. Aby jsme to viděli. Klasický John Deere. No.
Uděláme si takovou prohlídku téhle mapy. Kde pak ho mám? A tady. Nenápadný. Tak já si to takhle stáhnem. A podíváme se, jak to zde vypadá. Vidíme tady takové mouriky. Hodně mi to připomíná Consent Farm. Ohoho, jo, jasně. Ale s tím rozdílem, že tady máte přemávku. Takže musíte jezdit opravdu jako v Británii na britských ostrovech. Takový nezvyk, ale no má to něco do sebe. Protože Camden Farm, tam je to bez přemávky. Takže no. Tady takové políčka. Můžeme se tam podívat. Ups. No a přemávka teda drastická. Můžeme se sem podívat. Co pak to je za místo? Takže tady už máte předem dané. Tohle bude ovčín. Tady si můžete naukládat trávu, seno. Tady také. Tady můžete mít krávy. Nevím, vyzkouším to. Jdeme dál. Takže tady můžete mít zvířata. Ovce, krávy, slepice. Tady domečky, oho. Prostředí pěkné. Aha, tady je obchod, Farmers Market. Zajímavé. Takže tam prodáváte produkty. Jdeme dál. Tady už bude končit mapa. Zabočíme sem. Otočím se. Co je tohle za domek? Co to je jako je? Fournier de Champ. Nevím, co to jako je za domek. Takový dekorativní, ale ne. Ne, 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 co to je? Kde to jsem? Tady. A, lisovné oleje. Lisovna oleje, takže tak. Dobře, otočím se. Takže takhle vypadaly jsou na oleje. Můžeme se sem podívat.
Tady je ten market. Pojedeme dál. Tady máte ty políčka. No jako není to špatná mapa, musím říct. Zajímavá opravdu je. Řekl bych, že možná, že je zajímavější i kvůli tomu, že tady je přemávka, jak jsem řekl. Naproti Comsden Farm, kde přemávku nemáte. Docela fajn mapa. Pojedeme rovno. A jako ty polička tím, že jsou není tak moc velké, tak jako když začínáte s 500 tisíc, tak docela dobrá mapa. Můžete začít budovat svou farmu. Teď jsem se dostal do slepé uličky, nevadí. Tady už končí mapa. Jo, dobře, dostanu se sem. Detaily jsou na oleje. A už jsem na hlavní, dobře. Tak když si dám tu mapu takhle. Počkat. Aha. Dobře, tak pojedeme rovnou. Páni, těch políček je tady spousta. Má to něco do sebe? Musíte si zvyknout, že jezdíte vlevo. Podíváme se, tady je ta hlavní cesta. Kam mě to dovede? Prostředí vidíte? A jako není to špatná mapa. Dali si s tím hodně práce. Ještě bych řekl, že více práce než třeba v Comsden Farm, která je taktéž britská. No a tady koupíte zvířata. Takhle to vypadá. Můžeme pokračovat. Ale mapa je obrovská.
prostředí pěkné, kopcovitý terén. Tohle už je ven z mapy. Aha, počkat. No. Co je zde? Nějaké domečky. Domeček, tak. Podíváme se na to takhle. Takový domek kamenný, typický. Britský. Tohle. Zpracování hroznů, jasně. OK. Ale nevím, jestli tady budete pěstovat hroznový nič. V Irsku. Nevím. No, já se otočím. Ještě jsme neviděli. Oh, sorry. Jsem se zadíval na mapu. Tu vrchní část mapy. Části se nachází ten market, kde budete prodávat produkty. A jsme si ukázali v úvodu. Se rozhlížím. Tak. Pojdeme teď vlevo. Takže na přemávku bacha tady. A tady, když zabočím vpravo. Ops. Tak se podíváme, tady je zde kostel, vidím. No, musím říct, že je to zajímavější mapa než Calms and Farm, kterou hrají. Tady je
Obchod. Ne, to je workshop. Výrobný bod. Tesařství, jo. Tesařství, dobře. Hodně stromů tady. Hopsa. Sorry, OK. Hops. Se rozhlížím kolem. Co zde můžeme vidět ještě? Co je tady? Nějaké přístřešky. Takové garáže. Jo, takže tak. Takže takové hlavné silnice jsou zde viditelné na mapě. Neměli byste tady moc pobloudit. Dá se to docela rychle zapamatovat. Akorát těch políček je tady spousta, takže... Budete mít co dělat. Další domek. Tak a dostáváme se. Hops. Takhle odbočím. Co je zde? Zase oleje? Myslím, že jo. Počkat. Mělo by to být, jo, lisovně oleje. Dobře, takže tady se otočíte. Tady takové cestičky udělané. Pokud máte rádi britské ostrovy a farmaření na britských ostrovech, tak tahle mapa se vám bude hodit. A je to zajímavé s tou přemávkou. Navíc ty polička jsou malinkaté, takže koupíte. Tak to jsem se dostal.
Tam jsem nechtěl. Tak a teďka pojď rovno touhle cestičkou. Hezky oddělená políčka. Co by se hodilo v Británii, teda respektivně v Irsku pěstovat, jaké plodiny? Mně se tam to hrozno moc nehodí. Vinič. To není moc typické pro Iry. Tady je bioplynka, jo. Ops, jsem se zadíval na mapu. OK. Pardon. No, takže něco jste viděli z téhle mapy. Co na ní říkáte? Jak se vám líbí? Jestli ji začnete hrát, klidně mi napište do komentu. A musím říct, že kdyby byla tahle mapa dříve než Calmsden Farm, tak asi bych se pro ní rozhodl. Už i z toho důvodu, jednakže větší, menší políčka, dostupná políčka a jezdí tady auta. Takže zase ta Calmsden Farm má už třeba stáje, má tam vybudováno něco předem. Na téhle mapě také máte ovčín, kravín. Takže nevím, no. Jaký dojem na vás udělala tahle mapa? Snažil jsem se vám to tak přiblížit. Doufám, že se vám tahle prezentace líbila. A děkuji za sledování. Mějte se fajn, užijte si zbytek dne. No a přijďte se podívat, co tady na tomhle kanálu Wolf Plus budu dávat z Farming Simulator 22. Rád vás uvítám. Takže čau.